U perničkových vzorů nejčastěji nacházím inspiraci u vyšívání, ale tentokrát mě zaujala technika, která se používá při šití, a to je vsadková krajka. Tedy krajka, která se všívá jako dělící motiv mezi dva kusy látky. U tohoto perničku jsem se tedy snažila, aby alespoň jedna strana krajky byla vsazená do polevové plochy. Zdobení perničku se ale nijak neliší od klasické samostatné krajky. Křížkovou krajku tedy nazdobte do prostoru, který si na perničku vyberete, a s obou strany orámujte velkými obloučky. Stejně velké obloučky použijte i po obvodu srdíčka. Jelikož jsem u tohoto perničku měla dopředu vybraný motiv kuřátek, tak jsem se snažila, aby mřížka byla co nejširší a zároveň i co nejdelší, abych mohla motiv alespoň třikrát zopakovat. Pokud se chystáte také zkusit kuřátka, vytvořte mřížkovou krajku o šíři minimálně 21 políček, což je dostatek, aby vám zbyly řady prázdných políček po obou stranách krajky. Následně vyplňte velkou plochu lehce zředěnou polevou. Všechny velké obloučky jsou vymalované štětečkem a tekutou polevou, ale nedělejte je dříve než velkou bílou plochu. Díky tomu, že je vymalujete až na konec, obloučky lépe splynou s ostatní polevou. Kromě kuřátkového vzoru jsem přidala i řadu plných políček, která v kombinaci s prázdnými políčky vytváří dojem ažurové krajky. Barevné zdobení je kombinací 3 odstínů zelené a 2 odstínů žluté. Velké kytičky tvoří 4 velké okvětní plátky nazdobené tmavě žlutou. Malé kytičky jsou v tom nejzákladnějším provedení, tedy v podobě 5 světle žlutých teček s prostředkem. Na prostředky kytiček a trsy nerozkvětlých poupátek jsem v tomto případě zvolila hráškově zelenou, aby motiv působil více jarně a veselé.